Tak schválně. V USA staví největší zařízení na odsávání oxidu uhličitého z ovzduší. já vám řeknu, já jsem teda jako do tohohle článku šel jako mnohem větší skeptik popravdě, než, než možná po tom, co jsem si ten článek přečetl. není to taková krávovina, jak jsem se naštěstí myslel, jo? Protože ono, ono se mluví o hodně různých těchto těch způsobech, jak odstranit právě oxid uhličitý z ovzduší, právě kvůli, kvůli samozřejmě globálnímu oteplování, tomu vliv na klima a tak dále. Uh, tyhle věci jsou problematické. Proč? Protože vždycky je mnohem jednodušší něco nepřidat někam, než se to snažit odstranit. Jo, jakože prostě řekněme si upřímně, když budete mít napuštěnou čerstvě vanu, kam jste si dali hezky tu svoji vaší bublinkovou koupel, jo, bublinkovou koupel a tak dále, a někdo vám tam přijde a nasere vám do ní, jo, myslíte si, že by bylo snadnější vylovit ty hovna z té vany, a nebo se tam zabránit tomu člověku, aby se do ní vysral. Do té vany. Chápete, jako možná, jako možná je to trochu krutý, nebo krutej, trochu drsný způsob, jak to popsat, jo? Ale rozumíme, že je prostě mnohem jednodušší uh, zabránit té počáteční emisy, než se snažit to vy, vyrvat z toho, že jo? Prostě takže tyhle ty různý ty centra na to zachycování mi přijdou zvláštní, protože v mnoha, mnoha případech prostě se skutečně jedná o nějaký obrovský větrníky nebo jako obrovský prostě turbíny, který se snaží nahánět to CO2 od filtrovat ho a následně ho prostě teďka můžete ho chemicky zlikvidovat nějakým způsobem, což vyžaduje další energii a tím myslím chemicky zlikvidovat, že ho proměníte třeba na nějaký, na nějaký uhlovodíky, anebo můžete udělat to, že vezmete uh, nějaký místo třeba odkud se předtím vytěžil, vytěžil zemní plyn a narvete to dovnitř. Že ho. V podstatě, v podstatě tu, tu, dutina, která vznikla potom, co jste odstranili ten zemní plyn, tak tam na, mo, momentálně narvete prostě CO2, a zavřete to v podstatě. Takže tohle je jedna z metod. Ovšem osobně, osobně když už, tak si myslím, že je mnohem jednodušší, když už tak bych to narval přímo na ten komín, takovýhle zařízení, protože Jelikož, jelikož, to CO2 právě přímo vychází z, z těch různých elektráren nebo prostě z těch různých spaloven a tak dále, takže rovnou to můžete nadovat na ten komín, tady, tu, tady, tenhle ten systém a skladovat to, skladovat to teda rovnou, rovnou takhle, anebo možnost číslo dva je prostě to nikdy vypustit, jo? To je, což je jako jedno z těch řešení. Když tyhle ty velké společnosti, a především když se jedná o ty ropné společnosti, tak začnou dělat nějaké takovýhle velký projekty, tak já jsem automaticky docela, docela skeptický. Tak jsem automaticky docela skeptický právě z toho důvodu, že vím, že hodně těchto těch společností, právě hodně těch fosilních paliv a tak si to hlavně dělají pro svůj vlastní marketing. A když člověk zjistí, jako, že třeba my dáváme, já nevím, 20 miliard dolarů na, na řešení, řešení toho klimatické krize a globální změn A pak se kouknete a zjistíte, že dávají 500 milionů dolarů, dávají na to skutečné řešení, a 19 19,5 miliard dolarů dávají na marketing toho, že dělají tohleto řešení. Jo, že to ani není o tom, že by, že by ty peníze skutečně dávaly do těch řešení, že z větší části je to o tom, že marketing toho, že mají tamhle jednu továrníčku, která dělá jednu ekologickou věc a mezi tím pumpují všechny ty ostatní prostě plyny stále do toho, do, do atmosféry. A potom ukážou akorát na svůj rozpočet, jak tam dávají těžký prachy, přitom je to v podstatě jenom marketing. Greenwashing je ano, ta, ta věc, jak se tomu tomu říká. Takže já jsem ohromně skeptický ohledně těhle, těhle těch věcí a myslím si, že skutečně jako ten carbon jako capturing, který, který skutečně má, má, spočívat v tom, že to berou přímo z té atmosféry, tak mi, mi, přijde, že možná jako je lepší to skutečně brát přímo od toho zdroje, anebo tu věc konkrétně neprodukovat. A když se skutečně kouknete na ty čísla, které by byly potřeba, potřeba k tomu, aby, abyste zachytili to ohromné množství, ohromný množství CO2, které skutečně pumpujeme do té atmosféry, tak je to jako absurdní, jako ty, už jenom ty energie, který pak potřebujete k tomu, abyste to zachytili, protože samozřejmě veškerý tyhle ty, veškerý takovýhle zařízení, který odsávají ten oxid uhličitý, nebudete tomu věřit, potřebují stále energii. Jo, takže vy stále potřebujete vyrobit tu energii, vy stále potřebujete vyrobit tu energii k tomu, abyste následně se jako uzavřeli uzavřeli do země to COčko, CO2, který jste, který jste vyrobili tím, že jste vyráběli tu energii pro provoz tady týhletý věci. Jo, takže je to prostě z větší části to řešení se spíše zdá jako nevypouštět to, než se to snažit zachytávat takhle pracně, anebo nezachytávat to přímo od, těch, od toho zdroje. Což mimochodem, teďka jsem byl informován právě, že tady Adam Something, uh, youtuber, vydal video, který říkal: Carbon capture isn't real, což je, jak vidíte, před hodinou. Já jsem začal streamovat před hodinou a 45 minutama, takže ne, tohleto video jsem neviděl ještě. Tohle video jsem ještě neviděl, ale v podstatě prý říká to samý, takže nedivím se, protože to je docela logická kritika, je to prostě kritika toho, že člověk jenom jako si může sednout jednoduše s kalkulačkou, udělat si docela výpočet toho, že tohle není úplně ten optimální způsob, jak ty věci dělat. Takže tak.